Dobrý den, dámy a pánové. Máme tady další diktát k učebnici Česky krok za krokem 2 a dnes to bude k lekci 14, která je na téma Žijeme ve věku informací. Jako obvykle nejprve prosím poslouchejte a přitom pište, potom si to, co jste napsali rukou, zkontrolujte a prosím, bylo by dobré také číst nahlas, opakovat to po mně. Jestli potřebujete, video si zastavte, zpomalte nebo zrychlete, jak potřebujete. Najdete to v YouTube nastavení. Jinak, jestli se vám moje práce líbí, prosím neváhejte a najděte si na Telegramu skupinu Čeština pro cizince LearnCzech nebo na Patreonu www.patreon.com/iLearnCzech. Mě můžete podpořit a potom samozřejmě se také můžete přidat tady na YouTube k mému kanálu LearnCzech Online. A teď už vás nebudu dále zdržovat, jdeme na to, takže jako obvykle budeme mít 10 vět. 1. Čtete radši zprávy ze světa, nebo co se děje doma? Čtete radši zprávy ze světa, nebo co se děje doma. Čtete radši zprávy ze světa, nebo co se děje doma. 2. Někteří lidé získávají informace hlavně z bulvárního tisku. Někteří lidé získávají informace hlavně z bulvárního tisku. Někteří lidé získávají informace hlavně z bulvárního tisku. 3. V novinách píšou v poslední době jen o politických skandálech. V novinách píšou v poslední době jen o politických skandálech. V novinách píšou v poslední době jen o politických skandálech. 4. Je třeba lidská práva dodržovat, nesmí se porušovat. Je třeba lidská práva dodržovat, nesmí se porušovat. Je třeba lidská práva dodržovat,
nesmí se porušovat. 5. Zločinci, který při přepadení zastřelil člověka, hrozí doživotní trest. Zločinci, který při přepadení zastřelil člověka, hrozí doživotní trest. Zločinci, který při přepadení zastřelil člověka, hrozí doživotní trest. 6. V nejžádanějších lokalitách je cena za metr čtvereční velmi vysoká. V nejžádanějších lokalitách je cena za metr čtvereční velmi vysoká. V nejžádanějších lokalitách je cena za metr čtvereční velmi vysoká. 7. Na konferenci se diskutovalo o možnostech řešení lokální nezaměstnanosti. Na konferenci se diskutovalo o možnostech řešení lokální nezaměstnanosti. Na konferenci se diskutovalo o možnostech řešení lokální nezaměstnanosti. 8. Unavené dítě usnulo už při prvních stránkách pohádky. Unavené dítě usnulo už při prvních stránkách pohádky. Unavené dítě usnulo už při prvních stránkách pohádky. 9. Už dlouho pochybuju o těch jeho úžasných úspěších. Už dlouho pochybuju o těch jeho úžasných úspěších.
Už dlouho pochybuju o těch jeho úžasných úspěších. 10. O Velikonocích jsme strávili týden na chalupě v Krkonoších. O Velikonocích jsme strávili týden na chalupě v Krkonoších. O Velikonocích jsme strávili týden na chalupě v Krkonoších. Tak, to je všechno. A můžeme kontrolovat. Takže budu to číst ještě jednou a vy čtěte po mně a dávejte pozor na svoji výslovnost a na to, jak jste to zapsali. Čtete radši zprávy ze světa, nebo co se děje doma? Někteří lidé získávají informace hlavně z bulvárního tisku. V novinách píšou v poslední době jen o politických skandálech. Je třeba lidská práva dodržovat, nesmí se porušovat. Zločinci, který při přepadení zastřelil člověka, hrozí doživotní trest. V nejžádanějších lokalitách je cena za metr čtvereční velmi vysoká. Na konferenci se diskutovalo o možnostech řešení lokální nezaměstnanosti. Unavené dítě usnulo už při prvních stránkách pohádky. Už dlouho pochybuju o těch jeho úžasných úspěších. O Velikonocích jsme strávili týden na chalupě v Krkonoších. To je všechno a vy mi dolů do komentářů můžete napsat, jak se vám tento diktát líbil, co tam bylo lehké, v čem jste udělali chyby a taky mi můžete napsat, čeho tam bylo tentokrát hodně, čeho jste si všimli. Mějte se hezky a mluvte česky. Naschledanou příště.